Ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že pokud na tomhle videu dáme 500 lajků, tak udělám druhý díl, který bude těžší, jako vylepšený, hej. V tomhle challenge jsem používal zbraně jenom podle toho, jaký jsem měl skin, hej. Že pokud jsem měl fialový skin, tak jsem používal jenom fialový zbraně, neodvíjelo se to na healech a na matru. Ale pokud třeba chcete, abych podle glideru, pickaxu, skinu používal healy, matro a zbraně, tak třeba tady můžete dát těch 500 lajků a pokud tady těch 500 lajků bude, tak natočím druhý díl. Každopádně to bylo všechno, už si jenom užijte video. Tohle je epic, jo? Epic skin, ok. Takže můžu jenom fialový zbraně, jo, to je, on byl v tom bundlu za 1500. No, takže dojde, o, oh, kamo, jenom epic zbraně, to jebe. Možná měl pár farmu. Čus, buste, jak moc budeš hrát, když dám suba takhle. Yes, to je fialový skin, ok, let's go. Kam abych? Čete, co je takový nejlepší místo? Nebo jakoby... Nechoď barák možná, kámo? Díky. Healy můžu používat, by the way, jakýkoliv, ok? Healy můžu používat, jo? Healy můžu používat, když tak příště uděláme nějakou hard change, kde od toho bude odvíjet i matra a healy. Takže to je modrý, nice, let's go. Fialový skrtová pumpa. Upgradeuj zbraně, nemůžu upgradeovat zbraně, toho. To by se chtěl význam. Chceš suba? Můžu brát i C4, samozřejmě, že chci suba. Předy jsou taky fialový, jo? Takže teoreticky můžu brát i C4, pokud bych teda nějakou našel, že jo. Kaš, jsou díky, je to nic. Oh, kam, prosím, fialový. Oh, ok, bro. Ok, let's go. První zbraň a máme raketomet. Ok, to bude zajímavý. Ze všech těch věcí, poprvé jsem doufal, že mě padne fialová pistolka. Nevím, je tejpek, no, prostě jsem viděl. Ale hej! Aspoň, že je to fialový, pořád to můžeme aspoň používat. Kdyby to bylo zlatý, jak to můžeme používat vůbec. Takže pořád to je dobrý. Za ty musíš dát F5. Buď F5, anebo restartovat celý Google. By the way, gratulám, panové. Budete měsíc bez reklam. Legit, to je asi jediný, kvůli čemu bych dal sám upřímně. Kvůli reklamám, jakoby. For real. Budu vám hát. Jako, když potkám nějakou totální kuželku, tak mi stačí jako ten rak. Ok, prošel dál. Čau, jumpe. Bolí to, ale bohužel... Oh shit. Prosím. Tak to byl vejst jedný rakety. Prosím, jo, je to kuželka, jo! Byl to bot, GGS. Akorát jsem zbytečně měl dvě rakety, no. Nevadí. Ale byl to bot, dobrý. Free kill. Díky za týky. Teoreticky mě teďka napadá, že si můžeme jít na heaviny, protože budeme mít fialovou heavinu, že jo? Ale musíme se jak zabil ta týpka, jakoby. Myslíte, že ho pickaxnu? Počkej, tenhle má heavinu. No, sice mi to bude stát pár shieldů, ale tak dobrý. Máme tři bigy. Tam za stolik nevadí. OK, máme heavinu, nice. Máme heavinu, chillem si, máme heavinu. Zabijem ho, prosím, nech mě, OK, díky. Let's go, máme heavinu, už máme dvě zbraně. Už si chillujeme. Já to úplně sem nechci jít, hej, za těma botama, takže nevím, jestli to chci jít úplně jít lootit. Extra, ok, musíme jít do zóny, ale kurva, beru tohle. Ne, kamaráde. Ne, on hraje dobře. Kamo. Proč se nestřílíme na dálku prostě? Proč ten týpek chce build fightit? Naskara, to je pravda, jsem mohl, no. A říkal jsem, že je nebudu upgradeovat.
Počkej, Hevina, Hevina, pojď, rychle, Hevina, raketomet. Ne, on si tam dal tu. Kurva, jsem posral. Ne! Kurva, na Dezona má 14 HP. No, tak jsem dead, no. Protože tenhle typek jakoby hraje trošku jinak. Kamu sápku, já tě potřebuji zabít, ale... Není to! Jo! A pryč. Čau, šajmy. Move up, move up! Pryč! Do zóny. Tak to oznámíš v chatu. Kámo. Je tohle není úplně nejvíc nice, ale potřebuji vyhýlovat. Nice. Nice, let's go, holy shit. Jsem ničitel. Ok, let's go. S tím stejně nic netrefím. Let's go. OK, máme to, dobrý, dobrý, musím vyhrát. Mám všechno, co potřebuju. Myslím, že to je zase pojemný reklamy. Dej si s tíma brčko, dáme všechno, bomba, skéro, brčko. Tamhle ten... Ježíš, já se dělám na tejpka nahoře a střílí mě tady tejpek přede mnou. Já nevím, jestli máte na té hoře snipu, víš, to je čeho se bojím. Kurva. Aha. Wait, co? Prosím? To mě jako... Jo, má tam snipu. Jak mě to hitlo? Má taku. Oh, ty vole, držte obu. Můj aim, můj aim. Ne, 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 ne. Já si třeba prostě bík a ne... Neumím stavět. Ne, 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 tak jsou nejdy. Okay, dobrý, dobrý, chill, chill, chill. Svičo, ano, mám matra, mám rakety, mám všechno. Třeba přebít tohle. Ok, let's go, let's go, let's go. Mám pet, já vím, že mám pet. A tenhle tejpek utíká, já nevím, chci dostat snipe. Ježi, já jsem si ubral, whatever. Oh shit, fuj. Se bojím, ne na té hoře už snad není, to byl brain dead. Já jsem hitnul. Yes! A tak je nahoře. A to vypadá, že jsem teď narazil na ty dva nejlepší zloby. Přede nahoře má mýtickýho skara a tady tam docela krenkuje. On pednul? To jako vážně? Když jsem ani nehitnul. No nevadí, vezmu co je tady. Dej mě to, ty flapry, tři flapry beru. Ježiš, má grappler. Ježiši, kámo, tak tohle hodně cringe. Tohle hodně cringe. Typek má grappler a je na nejvyšší hoře, no. Tak tohle ještě bude sranda docela. Nice, easy. Na mi skáká do boxu season 12, ok. Tak jo, Guzbende, tak jo. Tenhle typek měl dramga, no. Vadí, bohužel musím ho tady nechat, no. Co už, jakoby actually bych ho nevyužiju ani tolik, radši si jdu pro tenhle drop, protože potřebuji pet určitě na 1000000%. A
Jakoby bere teď to jediné, co potřebuju, ne? A jsme 1v1 a jsme proti tapekům na největší hoře ve Fortnite. No way! Let's go, hned první hra! Jestli on nebude mít problém, že jo? Držová nízku. Mě nevyhovovalo. Držte hubu, kurva. Ok, jenom fialový zbraně a mám contest. No, takže tohle bych viděl na jednu rychlou. Oh, prosím! Jo! Ok, tohle je možný. Mám, je to, to AUG je lepší než Scar, hej? S AUGem se na blízku hraje líp než se Scarem, díky tomu tripburstu. Takže tohle bych mohl dát možná. Ok, nice. Let's go. Jaký banger song je to tak twitchnový pravidla. A teď mě to, víš, teď mě to jakoby pak se mě to pomohlo. Protože já když ti dám dobrou hru, tak ji nemůžu, tak ji můžu dát na YouTube, víš, protože tam nemám ty debilní copyright songy. Takže... Ok, let's go. Máme 2 viny, jestli dáme 3 viny po sobě, jak to bude insane. Komu to speš, omlouvám se, už držím držku. On tady ještě nikdo to nevzal. A, to ničí, I guess. Ok, GG's. Ok, let's go. Pokud byste ptali, by the way, kdo má nejlepší aim s AUGem, jsem to většinou já. Ok, s pistolkou už hledejte někoho jinýho. Kámo, je za tebou člověk, je za tebou člověk. Nezajímá tě to. Počkám, až skončí reklama, něco řeknu. Že máte reklamu ČT, nebo už skončila? Mg. Ok, ok. Že to jakoby, já vím, že se stěžujete na reklamy, ale... Za 120 korun můžete mít měsíc bez reklam. Ano. Slyšíte mě dobře. Celý měsíc. Jo, a nevím, jestli o tom víte, ale mám fakt nejlepší aim s AUGem. A je pode mnou tejpek, který právě dělá... Takovýho pána z islámy. Wow, ty tady děláš bejsku. Kamoško! Čau, Horis. Aha, mě vidí. Nice. Tady asi bude můj konec. Jeden hit. Ok, změním alokaci, změním plán. Jdem holy. Kam bych třeba, víš, chtěl požívat třeba jenom zelený zbraně nebo něco, jo? Jako 2-3krát po sobě fialový. Ty nejsi toxic? Dneska nejsi toxic. Teďka točím na YouTube. Tam musím být hodnej. Takže, ahoj Jena si, budu se rád, že si necháš odběr se zvonečkem, taky si můžeš podívat na moje poslední video, můžeš si hodit můj kód do shopu, díky moc, možná s tím podpoříš, kámo. Později dáme sklady s fanoušky, určitě se budeš k nám moc přidat. Takže. A jak to dělám, tak můžeme dát tria. Já můžu klasiku, a bolí mě hlava z toho energieťáku, jestli to tá z energieťáku. Otevřu si okno, nevím jak je venku. Okay. Yes, přesně jak. Čapan sám sobře. Skoč do popelnice. Ale kde je Idol nebo ve Fortniteu teď?
asi. Ale jakoby lidi si strašně stěžují na ty reklamy. Přitom ležit za 120 korun, což měsíc bez reklam, máš emoty toho streamera, máš ikonku před jménem a dvakrát rychleji získáš věrnostní body. A to mi neříkej, že se nevyplatí koupit ten sám, jakoby. Ne, prosím, ne. GG, dohrál jsem. Víš co, ty můj backpadný nebudeš, kamaráde. Ty ne. Prosím. Tak ne. Tady další česta. Ne! Ok, tohle ještě by nebyl. On se mě bojí, ten typek pušnou v publiku. Ten typek se mě bojí pušnou v publiku. Ne! Ok, jsem nejlepší hráč v publiku v Česku, nikdo není lepší, Necrozdo, nikdo není lepší než já v publiku, nikdo. Najít týpečka s Heavinou. Ten je tamhle. Zabiju týpečka s Heavinou, vezmu si z něho Heavinu. S tou Heavinou zabiju týpečka, co má minigun a vyhrál jsem celou hru, GG. Ze toho, co má minigun, jenomže toho neupikexu. To s tou Heavinou, jo. Ok, let's go. Ok. Nečtu čet. Měsíční. Myslím, aspoň tady. Kam můžeš mě říct, co to je za brain dead člověka? Kam můžeš říct? To je bot? Jo, to je stream sniper. Dej mi to. Já to potřebuji, dej mi to, prosím. Kamu, prosím. Nebo to nebyl stream sniper? Co? To byl bot? Že našel větší artisty. Nepřijde mi, že by Juice dělal úplně no copyright songy. Juice jde, co mu to vadí nebude. Jakoby tady nejde o to, až mu to vevadí, že jo. To dopadlo, no tak nevím, že jo. Jakoby mě jedno, já... Jakoby všichni si počítali body, ale jako k čemu mě se vypočítat body podle výsledku, když mě může být třeba 60 bodů, můžu si říct, kámo, to je mega dobrý, jo, ale stejně to třeba nebude stačit, jo. Brečím. Au, kurva. Můžu to zničit? Halo? Páčka gameplay? Nice. Hele, koukejte, čete. Otevřu si safe a na šídli, jo? Tohle můžu použít. Karta nedává damage. Akorát nemůžu vzít to, co bude v tom safe. Kurva, bze na tehně. Čau, Antone. Legit chaté, každej late game, když hraju jak páčkař. Ale úplně každej. Ještě když mám drum gun. Jaký máš názor na Haliena? Tulil bych se s ním, on jako je média. Ježiši Maria. Ok, jsi cringe, kam jsi skurvený. Ok, GG. Byl lepší. To bylo docela lucky, no, ten win. Používáš ještě time resolution a... Ok. Dáme asi zase farmu. Asi jo, jdem farmu. No farmu. Takže jenom modré zbraně, ale mohlo být lehčí. Jestli mi teda nepadne... Zlatý skár, jak předtím zajímá, no. Hele, asi to zajímá, pak se jí, když tady kempíš. Každé zdravím všech 250 lidí, zdravím vás všechny. Pokud byste nechtěli mít reklamy, tak sáp, co? Pardon. Proč? Nevím, prostě nepoužívám to. Nemám tomu důvod, prostě nepoužívám. Ok, tohle je bot, dobrý. Čau bote, jak se máš? Dáme pickaxe fight? Wow. Ale v klidu, jo, kámo? Čajna si. Kámo, neříkej mě, že fialový byl jednodušší než modrý. V klidu, kámo, nech mě.
Dáš se čtyřka, mě stačí na něho. Takhle se farmí no scopy, by the way. O, já ho minul! Dobrý, nezabije mě bot, ještě umím hrát. Modrá taka, nebyla ta modrá taka. Jak podvádím, hele. Ty máš toho tlustýho slona. Ten čet je dneska docela funny. A jo, cečt! Já jsem si... Třebu. Já jsem spletl z minulý... Ježíš, okej. Okay. Okej, okay, sorry. To jsem posral. Já jsem si to spletl z toho minulý challenge. Okej, okay, nevadí. Jedno. A, jdu se pro tebe. Ty pokud, jak jsou vysoko. Crashpady, skarata jí musím nechat, okej. Okay. Harpunu, pravda, harpunu můžu. Ale tak jakoby harpunu máme jenom na damage. Protože... Nebo jako můžu healy, ale čemu. Co potřebuji. Radši vystoupím. Zdravíme pana bota Majora MVP. Pozdravujeme. Pozdravuje umělou inteligenci Epic Games. Savič. Oh, no way right now. Bohužel to tady musím nechat, no. Bohužel je mi líto. Jakoby... Je mi tě líto tejpku, ale je mi líto toho lootu, ale musím tady nechat. Hod. Pravidla jsou pravidla. Jakoby ten tapek umře jenom kvůli tomu, že neumí používat grappler, takže bych možná nedoporučoval padat shark. Nebo jako jsou na TS-ku, ale aku. Kamu se mě hitne? Ne! Jo, dobrý. Já už stříhá vinou. Tak co, kámo? Byl ten snipe lucky, nebo jsi god? Jo, byl ten snipe lucky. Ne. Jakoby je to moje druhá hra dneska, takže... Je to možný? Ok, let's go. Tři lidi zbývá. Ani! Ok, hlavola nemilý docela. Jsi to nás to asi nestihnu, co? Stihnu? Je brain dead? Co dělá ten tapek? Že mě dal laser? Halo? Halo, tenhle tapek mě dal beam a... Wait... Díkám od záběr na YouTube, Martine. Nice, a ty jako nějaký tapek, co si skladuje tady ty pedy, nebo jako jak to mám chápat? Aha. Na... Dal jsem mu drink, dobrý. Vystoupí, ne? Nebo je brain dead? Padl mě byk, jo, padl. A, vypadni ode mě. Hey, GG.
úplně hnusný pocit. Ok, jedna ve dva. Kámo, nemáš zónu? Dobrý, nedal kombo. Au, kámo, ta pumpa bolí prostě. Okay, nemůžu nic, tady nic není, co bych mohl, 20. To je ten typek z vrtulníku, ne? Ale snaží se, co mu musí nechat. Tak pojď, kámo.